Chtěla bych vám moc poděkovat za všechno, co jste vykonal pro Českou republiku, pro Československo, za všechno, co jste vykonal nejenom, když jste sloužil pod RAF, ale i za vaše občanské postoje, za to, že i dnes v tomto krásném požehnaném věku pomáháte naší zemi tím, že spolupracujete na projektech, které se týkají válečných veteránů. Věřte, že pro vojáky armády České republiky jste velkou inspirací. Pro mě je neuvěřitelné hrdinství, když prostě mladý 18-letý kluk, který je daleko od domova, bez rodiny, neví, co bude, tak prostě neváhá a vstoupí do armády a chce bojovat za svoji vlast. Je mi ctí předat vám dopis od velitele královského letectva a také osobní dopis jeho veličenstva krále Karla III. Spolu se speciálním darkem. Všechno nejlepší. Jsem hrdina? Ani ne.